Tak a my bychom vám dnes rádi ukázali to, jak cestovat jinak, jak cestovat moudře, jak třeba procestovat svět, aby neubylo z vašich peněz, prostě jak cestovat s Fireflies. A my obě už cestujeme s Fireflies rok a půl, rádi bychom se podělili o to, proč cestujeme, jak cestujeme a věříme, že i vás zaujme tento nový způsob, moderní způsob cestování. Tak kdo vlastně Fireflies je? Fireflies je švýcarská společnost, která působí na trhu už od roku 2011. Sdružuje největší velkododavatele v oblasti služeb, v oblasti turismu, ať už to jsou velkododavatele v oblasti ubytování, vidíte tady například Booking, jeden z největších velkododavatelů, ale i další jako HRS, Hotelde a podobně. Kromě nich jsou tady i další služby jako pojišťovnictví, ERV, letenky, jsou zde možnosti půjčování aut od Hertz, Six a dalších velkých služeb. Tito partneři tady jsou jenom vypíchnutí ty opravdu největší, jich jsou stovky dalších a menších. Tak, které služby Fireflies nabízí? Takže už jsme zmiňovali, že je to ubytování. Těch kapacit ubytovacích je dneska už skoro 1 000 000. Je to od těch nejlevnějších hostlů, kde se opravdu ubytujeme za pár korun, až po luxusní 5hvězdičkové hotely. Záleží na nás, co chceme si zarezervovat, jakou chceme kvalitu, jakou úroveň. Dnes už je spuštěna i garance ceny 155%, což znamená, že pokud naleznete na jakémkoliv jiném portálu levnější ubytování v ten samý termín, ten samý pokoj s těmi samými službami levněji, tak Fireflies vám vrátí rozdíl těch cen a ještě vám dá 55% navrch k tomu, že vůbec k něčemu takovému došlo. Po těch 5 letech a vlastně se spolupráci s těmi největšími dodavateli si je jisté, že opravdu může nabídnout to nejlevnější ubytování. Kromě toho si můžete zarezervovat i letenky, je tam zase více než 920 leteckých společností, z toho 230 nízkonákladovek. Takže opět se vybere každý od těch nízkonákladových až po například Emirates. Pokud přijedete do cizí země někdy v noci, nechce se vám někde spoléhat na místní taxíky, tak už tady z portálu si můžete doma z pohodlí obyváků objednat transfer, přiletíte na letiště a už tam na vás čeká auto s řidičem, které vás odveze pohodlně až do hotelu. Pokud jste se ale rozhodli, že sami budete cestovat a poznávat tu danou oblast, tak si můžete už na letišti vyzvednout auto, zase budete mít domů už zabukované, pouze si vyzvednete klíčky a můžete vyrazit poznávat. Další možnost, další službu, kterou nabízí Fireflies, je i cestovní pojištění, takže z domu si opět na jednom portále objednáte další službu, je to od největšího poskytovatele pojištění v té cestovní oblasti, a to právě již zmiňované ERV. A co je tady velkým bonusem, jsou lístky na lokální programy, takže pokud v té destinaci chcete vyrazit za kulturou nebo za nějakými zážitky, stačí si na portále objednat lístky, většinou jsou i za levnější ceny než potom na místě a hlavně, co je velký bonus, je to, že nestojíte fronty, které většinou na ty památky jsou, ale jdete si vlastně bočním vchodem už se vstupenkou. Tak, co je tady taková přidaná hodnota, je to, že tady máte neustále někoho, kdo je ochoten vám pomoci. Ať už to jsme kdokoliv my z nás členů, tak i nápomocný zákaznický servis. Takže pokud si vybíráte dovolenou a nevíte si rady, jak to zajistit, kde co najít, tak vždycky máte v běžný pracovní den zákaznický servis, který vlastně hovoří 14 jazyky, včetně češtiny, popřípadě slovenštiny. Takže vždy tam najdete někoho, kdo se vám bude věnovat a pomůže vám vybrat to, co potřebujete a chcete. Pokud už na tu cestu vyrazíte, máte vybráno,
a máte nějaký problém, tak funguje horká linka, která je 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Takže je to takový delegát na telefonu, zase v češtině. Takže pokud potřebujete, máte špatný pokoj, neteče vám voda, potřebujete lékaře, cokoliv, co nejste schopný teď a sami vyřešit nebo nechcete vyřešit, tak to za vás vyřeší právě delegát na telefonu. To jsou 2 přidané hodnoty, které má málo který portál. Tak, o garanci vrácení peněz 155% už jsme se zmiňovali. Neříkali jsme ale to, že že společnost je pojištěná proti úpadku a důležitou věc, že loni byla společnost přijatá do ETOI, což je Evropská asociace turistického ruchu a sdružuje vlastně ty největší a nejkvalitnější dodavatele v oblasti toho cestování. Tak. A jak můžeme začít s Fireflies cestovat? Fireflies nabízí 3 možnosti zakoupení balíčku. Ať už si vyberete jakýkoliv balíček, vždy si celou tu částku, kterou do něj dáte, procestujete. Teď záleží na vás, jak dlouho chcete cestovat a jak velkou částku si jste ochotní předplatit. Základní balíček Basic je balíček, který stojí $524 a můžete využívat portálu na 1 rok. Za $524 získáte 1 diamantový voucher, který má hodnotu $280 a 10 holiday kuponů. Tam má jeden hodnotu 23,60. Vy máte možnost za tyto peníze si zabukovat ubytování, včetně stravy, pokud chcete. Takže celý ten balíček můžete si vyčerpat na tuto službu. Můžete jet jednou, můžete jet 2krát, můžete jet třeba 50krát, je to na vás. Pokud pojedete víckrát, tak vidíte, že tam máte slevu 6% oproti klasickým portálovým cenám, který byste jinak zaplatili. Nemusíte jet sami, můžete si sebou vzít až 9 dalších osob, takže můžete vyrazit s rodinou, s přáteli, s kýmkoliv můžete vlastně hodnotu toho balíčku procestovat a cestovat i potom dál. Tak, zde máte teda ten jednoroční balíček. Pokud chcete cestovat dál, je tady balíček Smart. Ten už má licenci na používání portálu 5 let. Je 3krát tak dražší, stojí $1570 a předplácíte si tam i 3krát tolik služeb. Takže tam máte 3 ty diamantové poukazy a máte tam 30 holiday kuponů. Jak vidíte, tak ty holiday kupony už nemají platnost pouze 1 rok, ale 2 roky. Když se bavíme o té platnosti, neznamená to, že za 2 roky to úplně skončí, ale máme vlastně možnost do těch 2 let alespoň zabukovat. Takže pokud si za 2 roky ode dneška zabukuju třeba další dovolenou na další rok, tak je to pořád ještě platné. Prostě do těch 2 let si buď aktivně procestovat, anebo alespoň zabukovat. Tak vidíte, že tady ta sleva už na další ubytování a stravu je potom větší, a to 10% oproti té běžné portálové ceně. Tak a nejvýhodnější balíček je životní balíček. Tam už máme slevu na cestování a používání portálu 99 let. Kdyby náhodou někdo z nás to nezvládl, tak je balíček ještě dědičný, takže ho můžou využívat i naši potomci například. Tak, tento balíček stojí $3663 a vidíte, že je 7krát dražší, takže 7krát více služeb, 7 diamantových poukazů a 70 holiday kuponků. Ta sleva už je tady největší, je to 14,1% a tenhle balíček je výhodný jednak pro jednotlivce samozřejmě, ale dál i pro větší skupiny, ať už to jsou firmy, ať už to jsou sportovní kluby, školy a podobně, které jezdí na nějaké služební cesty a další věci. Tady totiž u toho balíčku je výhodou to, že nemusíte tam být vy jako majitel toho balíčku, což u Smart a Basic musíte. Musíte tam být vy a může tam být s vámi až 9 lidí. Tady u toho Live ta podmínka není, takže může využívat kdokoliv z firmy, klubu, školy a podobně. Také tady vlastně je těch 155%, kdy pokud byste našli tu levnější nabídku, tak vám firma doplatí. Tak a mluvíme tady o nějakých
diamantech, o nějakých kuponech, ale co si vlastně pod tím představit, tak máme tady porovnání cen, takže vybrali jsme tady hotel v Londýně 4hvězdičkový na 3 noci pro 2 osoby. Vidíte, že pokud bychom si vybrali ten hotel a šli přímo na recepci, tak nás ubytují za 624 zhruba dolarů. Pokud si tenhle pokoj vybereme přes Booking, tak za ten pokoj dáme 623 dolarů. Na Fireflies, jelikož jsme si zakoupili diamanty a chceme si je procestovat, tak si můžeme ten pokoj se stravou, tady je třeba snídaně, zakoupit za ten jeden diamant a doplatíme 103 dolarů, takže vidíte, že nás potom ten pokoj nevyjde na 624 dolarů, ale jenom 387. Ještě levněji vyjde, pokud ho zaplatíme v hotovosti, takže tam vidíte, že je potom akční cena 330 dolarů. Takže tady máte příklad toho, jak použít diamant. Samozřejmě my jsme si vybrali Londýn ve 4hvězdičkovém hotelu. Můžeme si vybrat ten hotel třeba 3hvězdičkový a nebudeme tam 3 noci, ale třeba 5 nocí. Záleží opravdu na nás, jak si použijeme jak ty holiday kuponky, tak vouchery. Tak, a my jsme se na začátku zmiňovali o tom, že můžeme procestovat svět za 0. Vidíte, že tady někdo skupoval letenku do Londýna a z 51 dolarů, které měl platit, je dole vlastně jedna velká 0, kterou neplatil. A jak je možný, že nezaplatil za tu letenku nic, tak o tom už vám víc řekne Blanča. Tak, Romča se vám zmínila o první části tohoto programu, což je pro všechny cestovatele. A já vám povím něco o té obchodní části, jak si vlastně doporučením tohoto portálu, této služby vydělat peníze. Peníze nejenom na běžné používání, ale peníze i na cestování. Tu důležitou pointu, tu se dovíme až nakonec, jak vlastně Romča tady ukázala v předchozím slajdu, že jde cestovat za 0, tak si ukážeme vlastně proč, jakým způsobem. Tato tabulka je více technická, já bych se zmínila o hlavních bodech. V těch modrých kolečkách vidíte pozice, protože firma má kariéru a vlastně kariéra se nám zvětšuje podle toho, jaký objem pro firmu uděláme. Takže čím větší obchodníci jsme, tím víc se posouváme v kariéře a tím také víc si vyděláváme peníze za tu samou práci. V té červené části vidíme, kolik peněz dostaneme v dolarech a jsou to peníze za prodej balíčku live v té dané kariéře. Takže vidíme, že když jsme na 0 front, tak za prodej balíčku dostaneme 347 dolarů, což je v přepočtu v kurzu za dolar 24 korun za dolar kolem 8000 korun. Čím postupujeme v kariéře, tím se nám zvedá odměna a také si můžete všimnout, že v kariéře Gold máme už všechny možné odměny, které od firmy můžeme dostat. Nejenom za prodej balíčků, ale jsou tam i další meziprovize a další odměny, které firma nabízí. Také vidíme, že za tu samou práci máme vlastně větší odměnu. Takže cílem nás všech je dostat se po té kariéře co nejvýše a vlastně jak se v kariéře dostat výš a výš, tak to si předvedeme v další prezentaci, která bude následovat. Kromě bonusů peněžních, provizí, které jste viděli v předchozí tabulce, firma nabízí další speciální bonusy. Jedním z těchto bonusů je autobonus. Tento bonus sbíráme právě od té 4. kariérní pozice, od té pozice Gold. A je to za prodej balíčků ve své skupině. Za prodej i svých prodaných balíčků, ale i všech balíčků, které mám ve skupině, všech lidí, co prodávají balíčky. Sbírám 1,5% na nákup jakéhokoliv dopravního prostředku, může to být auto, motorka, může to být jakákoliv značka, jakákoliv barva a vlastně jediné, co na tom autě například bude, je logo Fireflies. Další z bonusů je cestovní soutěž. Firma vypisuje každý rok, 2krát do roka, cestovní soutěž. Té cestovní soutěže se může účastnit každý obchodní partner
a na konci jsou vyhodnoceni vlastně ti nejlepší, kteří se umístili a na tu dovolenou jeli zdarma. Dovolenou platí firma. Minulá dovolená byla třeba prožitých 5 dní na super zámořské jachtě. Současná cestovní soutěž je dovolená na Kubě. A další, co tady máme ze speciálních bonusů, tak to je zapojení se do loyalty klubu věrnostního programu Fireflies. Protože tato kapitola je velice obsáhlá, tak teď se budeme věnovat další prezentaci. A jenom abych vás trošku navnadila, tak v loyalty klubu lze vydělat velice slušné peníze, takové prémie. A jedná se o malé a velké prémie. Malé prémie je $500, což je asi tak 12 000 korun. A velké prémie to je $5 000, kolem 130 000 korun. Omlouvám se. Za doporučení získáváme provize a provize dostáváme 2krát v měsíci. Vždy nejpozději 5. a 20. v daném měsíci. Příklad, pokud já prodám balíček live, prodám ho 1.11.2016, tak moje provize je v takzvané karanténě 14 dní. Proč v karanténě? Protože se jedná o nákup přes internet. To znamená, že kupující má právo do 14 dnů od té kupní smlouvy odstoupit. Pokud odstoupí, kupujícímu se vrací peníze a samozřejmě mně není vyplacena provize. Pokud kupující neodstoupí, mně provize po 14 dnech je vyplacena a už nic nevracím. 90% peněz, 90% příjmů nám chodí na kartičku, na bankovní účet e-payments. Je to bankovní asociace, kterou si musíme všichni založit, protože všichni máme otevřené účty v dolarech. Jak vám Romča povídala, tak balíčky se kupují v dolarech, záleží, jaký je kurz koruny, a také výplatu dostáváme v dolarech. A aby pro firmu bylo jednodušší posílat vše na jednu banku, jeden zdroj účtu, tak máme všichni založený e-payments. Na tento účet nám chodí 90% příjmů a zbývajících 10% příjmů se nám vrací zpátky do systému na takzvanou travel kartičku a je to vlastně, jsou to peníze odložené na další cestování. Z této travel kartičky si můžeme zaplatit ubytování, letenku, transfer, půjčit si auto a je to vlastně ten způsob, jak cestovat zadarmo. Je to vlastně i hlavní filozofie firmy, tím, že nabízíme cestování, vyděláváme cestování, tak část peněz nám odkládají na další cestování a my potom nemusíme už z našich běžných vydělaných peněz utrácet za cestování, ale pouze si odečteme nějaký zůstatek z cestovní kartičky. Filozofie Fireflies, tady jsou vypíchnuté hlavní body. Proč Fireflies? Proč to vůbec zkusit? Tak ve Fireflies se jedná o atraktivní službu, je to služba cestování a všechny přidané služby, co s tím souvisí, nejenom ubytování, ale i transfery, letenky, kupování zážitkových programů. Co je pro klienta a uživatele zajímavé, je to, že to je všechno pod jednou střechou. To znamená, že nemusím brouzat po portálech, například nejlepší ubytování přes Booking, nejlepší letenka přes letušku, ale vše mám na jednom portálu, na jednom místě. Dále si můžu zajistit pasivní příjem, ten je vlastně hned z několika zdrojů a ten asi nejlepší je, když si vybuduju obchodní skupinu, tak já u toho obchodu ani nejsem, ale chodí mi mezi provize. Takže to je takový pasivní příjem. O loyalty programu se zmíníme v další prezentaci, ale je důležité tady jenom připomenout, že i v tom loyalty programu se jedná o provize a navíc o takové prémie, o kterých jsem se zmínila v předchozích slajdech. A hlavně proč Firefly zkusit, je to o svobodě. O svobodě volby, o svobodném cestování, o tom naplánovat si dovolenou večer celou, nejenom ubytování, ale i letenku, i třeba zážitkové programy, co na té dovolené budu dělat. A to, že za tu dovolenou nemusíme platit z vlastní kapsy,
Na tu dovolenou si můžeme vydělat a můžeme ji potom zaplatit z travel kartičky. A proto s Romčou jsme vám představili tuto prezentaci a teď je na vás, jestli se společně s námi stanete Firefly. Děkujeme za pozornost.